to mój jeszcze nie wie zim. Wtedy pada deszcz, ty z przegięciem nie chcesz. Się ci skazuje. Z cichu z powlaku, z ten chapę w braku. Do mnie zbawnie nasz pogled do oczu, gdy ślizga przeskoczy. Dziś kosztuje.
Tak, já opravdu utíkám, vážení přátelé, protože jsem se maličko zadýchala, ale krásný dobrý večer v druhé části společně s námi šílenými bohyněmi alias Crazy Goddess tady v té vaší krásné společnosti, v tomto krásném podniku Square, který slaví dneska své páté narozeniny. Jestli si tady přepamatuji, tak páté narozeniny diskotéka a osmé restaurace. Sedmé restaurace. Tak sedmička šťastné číslo. Pro někoho je rozchodové, pro někoho osudové, takže já chci vědět, pro koho je, vážení přátelé, osudový tento večer. Co, někdo se zamiloval? Nebo naopak odmiloval? Nikdo ne... kostým, s kterým já mám po letech problém. Tenhle kostým já jsem si nechala šít. Já se za to vůbec nestydím, že já jsem služebně
našem souboru Nejstarší Trávnická. Letos to bylo 20 let, co já vystupuji v Travesty Show. Jsem začala ve třech letech. Tenhle kostým já jsem si nechala šít před 12 lety a taky před 20 kily. A taky před Aneškou. To znamená v době, kdy jsem mezi nohama měla úplně něco jiného, než tam mám teď. To znamená, že ten kostým byl velmi volný, velmi se v něm dalo hýbat, dalo se v něm de facto dělat úplně cokoliv. Průser je, že po těch několika kilech, které jsem přibrala, už si ho musím porozepnout. A jelikož tam nemám koule, ale frndu... tak mě teprve teď to číslo hodně baví. Protože zařezává se to úplně někam, kam bych vůbec nechtěla. A já vlastně v tuhle chvíli vím, co to je kačena na dvě půlky. A vždycky, když tohle číslo dělám, tak mě vždycky napadne, zítra bych mohla udělat kachnu se zelí. Takže velký potlesk všem ženským, že to nemají v životě lehký. Teď mě to začne. Teď se to zrovna dostalo tam, kam má. Ale... já ti to půjčím potom, akorát ty se do toho zabalí tady celá pošta, jako by... ten kostým je s mýma nohama, má asi 2,5 metru, ale v pohodě. Musím teda říct, že přehodnocuju situaci, kterou jsem řekla po prvním čísle vzadu v šatně, že mě to dneska nebaví, protože jsem unavená, jsem ráno byla tyhle v 6 hodin krmit ty moje dementní slepice. Největší průser je, když si pořídíte slepice, pak přijdete na to, že z těch 10 slepic je 9 kohoutů. A pak tam strašně udivená jdete pro jedno posraný slepičí vajíčko. To je jedno. Zrovna dneska jsem koukala na tu jednu slepičku a říkám jí, ježiš, ty jsi nějaká celá holohlava. Co se ti stalo? A můj přítel mi říká, ty krávo, to je kohout a ty všichni ostatní ho prcaj. Takže dámy a pánové, víte, já na to mám takovou smůlu. Mě ta homosexualita bohužel provází celý život. Já jsem si nedávno koupila 2 papoušky. Nikdy nechoďte nakupovat do těch zverimexů velkých, luxusních, pet centra a tak podobně. Pan prodavač mi říkal, to je 100% samička a sameček. Dejte jim tam budku, oni hnedka budou... Já úplně nadšená, že budou malí papoušci. Prcali, prcali, prcali. Furt stavěli hnízdo. Vejce nikde. Říkám, tyhle do piči, co je? Jenom podotýkám, že papoušek jeden stál 200 korun. Šla jsem na veterinu a říkám, ty veterino, zjistíš to? Veterinář na mě čuměl jak půl prdele z křoví. A říká, no to víte, u těchto papoušků to musíme sondu. Jedna sonda 600 korun. Pokud to chcete zjistit, do každého papouška minimálně 2 sondy. Říkám, ty vole, 200 korun za ptaka. 3000 za sondy. Kráva, šla jsem do toho. Celý je prosondovali. A pak mi ten čurák veterinář říká, to jsou 2 buzeranti. Promiňte, ale jako proč si teda staví hnízdo? A on věděl, s kým má tu čest a říká, vy nemáte ve svém okolí kamarády, který spolu bydlejí? Takže opravdu já, kdybych si pořídila na zahradu trpaslíka,
tak mi do rána vyroste, takhle jsem si hrozně jsem chtěla pštrosa na zahradě. Můj přítel mi řekl, ty vole, ty jsi neskutečná, kusu čtverec. Říká, kup si něco menšího, podobného tomu pštrosovi. Tak jsem si koupila indický běžce. To je taková kachna, která nelítá a běhá zmateně po zahradě. Všechno vám vyžere. Paní mi říkala, všechny slimáky vám zničej, ničeho zeleného se nedotknou. Všechno vám poroste, řekvičky, rajčata, všechno. Nic tomu nemusíte dávat. Říkám, super, vražka, jak máte velkou zahradu? Říkám, 400 metrů čtvereční. No to je málo. Říkám, no to si vemte radši dva kluky. Protože prostě na tu zahradu, víte, ten samec potřebuje minimálně 4 samice. Říkám, jo, to je jako u nás doma. Říkám, dobře, tak jsem si pořídila ty dva kluky. Přinesla jsem si je domů a oni dementi seděli. Týden, 14 dní. Slimáci mi sežrali celou úrodu a dementi furt seděli a čuměli. Říkala, do piči, tyhle, co se děje? Zase stavěli hnízdo. Takže já už nevím, jako co bych si měla domů pořídit, aby mi to doma, ty vole, jako se konečně už množilo. Neseš se mi do toho! A teď jako jdu a všichni budete jako hrozně jako ho, jako o, jako ten jako. Počkej, já se uvedu jako americká miss. Nesmíte se, jo, to je jako. Ladies and gentlemen. Welcome to great star film United States from America. Ladies and gentlemen. Welcome to star from Oklahoma. Ladies and gentlemen, and the winner is Roxana Primera. Já si to musím dát ještě. Ladies and gentlemen! And the winner is Roxana Primera. Já se budu snažit si tenhle okamžik zapamatovat celý život. Já bych jenom chtěla vám říct v tuhle vzácnou chvíli. Nemaj!
abyste třídili odpadky, protože... Planeta je úplně v piči. Já omlouvám hrozně moc a kdyby tady bylo něco tvrdšího, tak já... Jinak bych chtěla popřát všem světový mír. Já vůbec nevím, já jsem to fakt nečekala, jakože... Ale opravdu rozum zvítězil na lží a nenávist. Protože lidi dneska konečně mají vkus, jako... A... Já teď udělám něco, čím asi totálně rozhodím naši zvukovou kabinu. Já bych potřebovala nějaký podkres, jako... No, čumíš, jako... Jako nějaký podkres, tam máš ten PC, jako... Víte, já ještě... Jakýhokoliv. Než ještě popustíš, tak já, víte... Já když jsem přišla do Prahy před 15 lety, tak jsem v Praze začínala jako scout v modelingové agentuře Czechoslovak Models. Což je hrozně vtipné, ale já jsem učila, třeba já si hrozně cením toho, že já jsem třeba učila chodit Agátu Hanychovou. U té jediné se mi to nepovedlo, ale třeba velmi dobře jsem spolupracovala se Simonou Krajnovou. A jsou takové tři typické chůze modelek, na které my si dneska večer vyzkoušíme, jestli vy vůbec dneska ještě chcete, aby my jsme pokračovali. Ta první chůze je Simona Krajnová. Simona Krajnová chodí velmi specifickým stylem chůze. A to tak, že jsem a to tak, že má břichovku nohošti a prdel na kladně. Velmi specifický styl chůze. A nahlas, jo? Dámy a pánové, ladies and gentlemen, Simona Krajnová. Že na to budete nějak jako reagovat, jo? Takže ještě jednou. Simona Krajnová. Přichov u nohošti, prdel na... No! Pak je takový velmi specifický styl chůze. To je Naomi Campbell. Taková černošská modelka, která to trošku nepochopila. A má břicho i prdel na kladně. Ladies and gentlemen, welcome to great Obama sister. Ladies and gentlemen, welcome Naomi Campbell. Krávo začalo bavit. Tak, okay. A teď dáma, kterou jsem to učila velmi dlouho a... Ona to nepochopila. Ale naštěstí jsme spolu velmi dobrý kamarádky. Je Agáta Prchořová. Ta má břicho, prdel i kondo v Brně.
vás dostanu. Ne, to je jenom, jsem se potřeba zakouřit.
večer, dobrý večer. My jsme se trošku rozrostli, když jsem tady jako sem vplula. Nicméně já se musím zase otočit na tu pravou stranu, protože kdybych holky neznala, že jsou z pošty, tak si řeknu kurva, že jsou z gynekologie. Pokračování, dámy a pánové. Nejdeš si to? Bude to pokračovat? Nebude. Baňa mou romanc! Děkuju. Jste báječný, lidičky. Když to nevyšlo, tady šéfová za to nemůže. Ty vole, mám sucho v krku, do prděle, dáte mi jen napít. Vodí se ruchu. Máte ještě někdo, máte někdo něco k pítí? Je, tady Nunísek, uniform nesklamal. Je, báječný. Super, hned se mi mluví víc, ty vole. Vážení a milí přátelé, jste báječný, skvělý, úžasný, nejlepší. Zase kráva, nevím, co vám říkat. No nic, no. Vážení milí přátelé, já mezi vás pošlu úžasnou skvělou dámu. Je to dáma, která je báječná, ani neví jak. Čemu se tlemí? No tak mi to vysvětli, tak halo. Halo? No, povídej, čemu se směš? No tak to mírně. No tak to řekni už. Víš, hovno, o čem mluvím, ty vole, bez těch kamer, ty vole. No, to je, že to je.
Dobře, cože? Cože? Jakože halo? No tak to mírně, tyjo. Nemohu. No nic. Vážení a milí přátelé, já mezi vás pošlu. Paní. Co paní? To je dáma. To je prostě dáma s velkým D. No tak halo. Nebudeme hysterický. Ha, ha, ha. No. Tak občas si každý ustane, že má nějaký menší okno. Menší? Tak bylo trošku větší, ale nemusí to trvat nebo. No. Dámy a pánové, já sám přesahuju, jmenuji se Píča. Nevím, jako nevím, nevím, no, tak jsem zapomněl, jako stává se i v lepších rodinách. Blondýna! Čeho kráva jsem držela před tím hubu, že jo? Na nic. Vážení, já nemůžu, já jsem Píťulína. No nic, vážení a milí přátelé, teď se uklidníme. Jako já nevím, čemu se smějte, jako. Smát se mi můžete až potom, teď to nechte bej. Jo, přijdu do šatny a zase budu hysterická. Si budu říkat, no.
pohodě. Hlavně jsi z toho neposrat. Ty jsi to dala úžasně, hele holky. Promiň, já jsem tě možná nabrala trošičku. Vidíš to, tam ty jsem se měla omluvit, viď? V pohodě. Já jsem mi trošku nabralo daleko ten, já nevím, jestli jste viděli moje boty. Dobrý! A oni jsou takový trošku ostrý. Dobrý. A nejhorší, když na někoho si jako opravdu došlápnete. A pak jí maličko boty, ale v pohodě, neodřela jsem tě, tak jsem ráda. Každopádně, dámy a pánové, já vás opět ráda zdravím ve druhé části. Ahoj! Prosím vás, my jsme si vlastně tak jako, i když vás zdravím, tak jsme se vlastně přichýlili ke konci. Ale mě to nedá, protože představte si, jak jsem chodí tak jako po skupinkách. Tak jsem přišla jedna skupinka, mezi kterými je jeden sameček, který má narozeniny. Jmenuje se Radek Chudoba. Já nevím, který to vůbec je. Je na baru, je na baru. Je na baru! Ráďo, pojď sem! Pojď sem! Já nevím, který to je, já bych prosila Radka Chudobu, mám na vrátnici telefon. Houston volám. Já nevím, který to je, pošlete nám ho. Stáňa jediná ví. Stáňa tady